Nový rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš. Dobrý den. Dobrý den. Poznají studenti rozdíl? Studenti poznají určitě rozdíl, už jenom to, že jsem trošku menší než Mikuláš. Nepoznají rozdíl v našich iniciálech, ale celkově si myslím, že bude kontinuita v naší společné práci, kterou zde rektoři od revoluce, jakým způsobem se snaží vést naši univerzitu, protože univerzita není těleso nebo společnost, která se může otočit kormidlem o 180 stupňů, budeme nadále kontinuálně pracovat na tom, co máme v našem genetickém kódu, tudíž kvalitně vzdělávat naše studenty. Myslíte, že těch 30 tisíc, nebo cca 30 tisíc studentů vnímá změny na pozici rektora? To nedokážu samozřejmě říci, ale myslím si, že ano, protože měl jsem už celou řadu různých vystoupení, dostávám občas nějaké e-mailové zprávy a rozhovoru, které nyní poskytuju napříč nejen univerzitou, ale i médií, je celá řada. Proběhlo to tiskem, televizí, včerejší inaugurace, takže já si myslím, že univerzita už včetně studentů poznala, že na místě toho nejvyššího vedení, nejen rektora, ale i prorektorů, je změna. Vy jste hovořil o kontinuitě. Znamená to, že univerzitu dostáváte v dobrém stavu? Univerzitu dostávám v dobrém stavu, má dobrý směr, má svou vizi, směřování je jasné a vždycky můžeme, to platí pro nás, pro každého i v osobním či profesním životě, vždycky můžeme být lepší. Co byste tady konkrétně chtěl dělat jinak? Konkrétně budu dělat jinak ještě větší důraz na kvalitu ve vzdělávání a ve vědě. Ve vzdělávání k tomu byly položeny velmi zajímavé minulosti. V posledních několika letech bych řekl takové kameny stavební, to znamená nejen novela vysokoškolského zákona, ale hlavně transformace studijních oborů na studijní programy, ke kterým jsme na univerzitě přistoupili velmi zodpovědně. A co bude určitě jiné, je tlak na kvalitu vědecké práce, a to nejenom kvůli tomu, že se mění státní politika jiné hodnocení vědy v našem státě. To znamená, že budeme nyní hodnoceni nejen podle toho bývalého kafemlejnku, ale podle metodiky 17+, což znamená velkou kvalitativní změnu a dost významný přístup univerzity, co je a co není kvalita. V čem by ten tlak měl být jiný? Jak by to mělo vypadat? Ten tlak bude na několika úrovních. Bude s jistotou osvětový, za druhé bude při přípravě nového strategického záměru, který univerzita nyní už intenzivně začíná připravovat, který by měl být na následujících 5 nebo 7 let. V něm už by se měly tyto aspekty všechny zhodnotit. Je to i kvalita, pokud se budeme bavit o vědě, tak tlak na kvalitu bude i v rámci rozpočtových pravidel. A pokud se budeme bavit o vzdělávání, tak to bude i tlak na to, abychom lépe prezentovali univerzitu našim budoucím uchazečům na středních školách a i lépe prezentovali výsledky naší práce a lépe komunikovali s našimi absolventy. Tlak na kvalitu vědy znamená třeba přísnější přiřazování grantu? My to musíme rozdělit, co můžeme změnit uvnitř univerzity a co můžeme změnit navenek. Nemůžeme ovlivnit rozhodování grantových agentur České republiky nebo agentury pro zdravotnický či jiný výzkum. Ale pokud budeme tam předkládat kvalitní projekty, tak předpokládám, že budeme mít vyšší procentuální úspěšnost. Ale co se týče u nás vnitřně na univerzitě, tak to bude jednoznačně tlak na vyšší kvalitu doktorských prací a podložení tedy titulu PhD kvalitnějšími publikacemi. Zhodnotí se to v personální politice a v hodnocení akademických pracovníků a zhodnotí se to v rozpočtových pravidlech. To znamená, musíme mít možná méně publikací, nebo s jistotou méně publikací, ale v kvalitnějších kvartilech. A v tomhle tedy v minulosti vidíte nedostatek?
minulosti nebyl takový požadavek i ze strany státu a nebyl i takový požadavek tak napříč univerzitou, ale to neznamená, že se něco zanedbalo, to znamená, že se standardně vyvíjí nejen svět kolem nás, ale i naše postavení v rámci vědeckého světa. A Masarykova univerzita je vystavena konkurenci nejen národní, ale hlavně mezinárodní. My se chceme posunout dopředu v mezinárodní viditelnosti a tam kvalitativní parametry vědecké, například, kde máme menší zatím úspěšnost, jsou citační ohlasy, to znamená citace na naše práce, tam si to zasluhuje větší péči a zlepšení. V tomto ohledu byste chtěl, jak jste řekl pro Lidové noviny, dohnat Karlovu univerzitu. Takže to jsou ty kroky, kterými byste vy jste řekl, že byste chtěli dohnat do roku 2030, tak během 10 let tedy chcete být na stejné úrovni jako Karlova univerzita? Takhle. Každá instituce, která se snaží prosadit v mezinárodní, ale i národní konkurenci, se musí snažit být nejlepší. O to více univerzita, která nese jméno našeho zakladatele, otce zakladatele prvního našeho prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Ta ambice je samozřejmě velká, ale já tomu věřím, že je realizovatelná a s jistotou tlak na kvalitativní parametry v oblasti vzdělávání, vědy, jsou ty nástroje, kterými se můžeme posunout dopředu, a to nejen před Karlovou univerzitu, ale další univerzity, nejen v České republice. A myslíte si, že to je reálné během těch 10 let? Protože Masarykova univerzita v tom QS žebříčku, vlastně rankingu těch univerzit, je za nějakých 200 míst za Karlovou univerzitou. My se taky musíme podívat, jak ty žebříčky jsou sestavovány a na základě jakých parametrů jsou potom ty pozice obsazovány. Tak těch parametrů je 6. Ano. Je to akademická reputace, reputace zaměstnavatele, poměr studentů na fakultu, citace na fakultu, ano. Mezinárodní vlastně poměr těch fakult a poměr studentů. Přesně tak. A my si musíme říci, co je ovlivnitelné krátkodobě a na čem musíme pracovat dlouhodobě. Krátkodobě, co můžeme ovlivnit, je tlak na kvalitu vědy, přinese nám větší citační ohlasy, protože tento parametr má v tomto žebříčku, pokud se nemýlím, velkou hodnotu nebo váhu až 30%. Další je ta akademická reputace a reputace ve vědě. Tam je to složitější parametr, protože tam je to opravdu, když se zeptá někdo zahraničí, řekněte jednu univerzitu, kterou znáte v té dané zemi, tak je jasné, že soutěžit s univerzitou, která je ze 14. století, je velmi navíc lokalizovanou v hlavním městě, je velmi obtížné, ale je to realizovatelné. A těch kroků může být celá řada, jeden z nich je stále větší, širší a intenzivnější internacionalizace. Čím víc budou naši studenti vyjíždět do zahraničí a naopak více studentů k nám, to stejné se týká akademických pracovníků nebo vědců, budou viditelní v tom zahraničí, ukáží ten příklad, že je to představitel Masarykovy univerzity, tak v tomto parametru můžeme začít významně dohánět naši starší sestru. A jaké v tomto ohledu můžete udělat konkrétní kroky pro to, aby studenti více vyjížděli do zahraničí? Když to vezmu od doktorského studia, tak nyní podle platné novely vysokoškolského zákona, která je od roku 2016, konkrétně od 1.9., je již uvedeno, že během doktorského studia každý student musí mít minimálně jedno měsíční stáž v zahraničí, anebo, tam je varianta, mít významný podíl na mezinárodní spolupráci na nějakém projektu. Já si dovedu představit, že každý student doktorského studijního programu opravdu minimálně na měsíc, což je teda ještě bych řekl krátká doba, vyjede do zahraničí. Další je stále větší nabídka našich programů a Erasmu, kterých se využívá méně, než bych si přál. Pořád je to menší procento, významně menší procento, než opravdu máme těch možností výjezdu. Takže tady ty cesty jsou pořád otevřené i současnými nástroji. A daleko více bychom měli i se studenty probírat třeba jejich zapojování už v průběhu jejich
bakalářského nebo magisterského studia, jestli se chtějí třeba zúčastnit některých projektů, které mají i mezinárodní přesah. S tou kvalitou těch citací a vědy, vy jste zmiňoval doktorské studenty, tak za vašeho předchůdce Mikuláše Beka byla skokově zvýšeno stipendium pro doktoranty o 5 000 korun, aby bylo minimální výši 12 000 korun. V roce 2019 byla minimální mzda ovšem o 1350 korun vyšší, tak je to dostatečné ohodnocení pro lidi, co mají vysokoškolský diplom? Je potřeba si říci, jakým směrem se má vůbec ubírat doktorské studium v České republice. To je teďka velké téma i na úrovni národní. Hovořil jsem o tom s ministrem školství Plagou. Je jeden ze strategických cílů pro ten již dříve zmíněný strategický záměr univerzity, respektive ministerstvo školství to bude prosazovat, aby jeden ze strategických cílů v tom dlouhodobém záměru nebo strategickém záměru pro nejbližší období 5 až 7 let bylo doktorské studium a bude se tam řešit celá řada otázek, jak má být pojato, zda to má být třeba více pojato jako úvazkově a s tím i související výše stipendia. To je z dlouhodobého hlediska. Ale z krátkodobého hlediska rozhodně bude na stole velmi brzy diskuse o tom, zda budeme zvyšovat doktorantské stipendium. V jakém horizontu o kolik? Horizont je jasný, nyní již začínají pracovat i pracovní skupiny, které budou se věnovat strategickému záměru a doktorské studium je jedna ze součástí toho, řekl, balíčku, který se bude věnovat vědě a to začíná již na konci nyní října, takže já očekávám, že do konce roku, respektive v první polovině příštího roku již budeme vědět a o kolik, to je otázka. Ale nemůžeme se tvářit, že se nás netýká okolní svět. Vím, že je navyšováno stipendium například v Olomouci. Dovedu si představit, že ta hranice může být někde kolem 15 000 korun. Ty zvýšené finance na to by šly od Masarykovy univerzity nebo od státu? To je další věc, která souvisí s tou zmínkou mého jednání s ministrem Plagou. To je dlužno říci, že většinu tak. Z té částky platí stát, nikoliv většinu, univerzita. Ale nyní již univerzita k tomu, respektive fakulty, doplácejí. Nyní, pokud bychom nezískali nějaké prostředky od státu, což s jistotou, pokud stát to považuje za strategickou prioritu, tak se k tomu musí nějakým způsobem postavit, tak potom bychom to řešili z vlastních zdrojů. Vy jste říkal těch 15 000 korun, není to pořád ale vlastně velice málo? Je potřeba si uvědomit, že to není jediný příjem, který dnešní doktorandi mají. Shodou okolností v úterý, nyní předevčírem, na poradě vedení jsme měli dokument velmi precizně zpracovaný naším odborem pro strategii, že stipendium napříč našimi fakultami tvoří jenom určitou část celkových potom příjmu daného doktoranda, protože řada z nich už se zapojuje do různých grantových projektů, někteří se i podílejí na vzdělávání, tam je otázka samozřejmě také, do jaké míry. Například já na lékařské fakultě jsem, když jsem byl děkanem do 31.8., tak při reakreditaci doktorských studijních programů, tak jsme zavedli maximální rozsah podílu výuky doktoranda 150 hodin za studium. Za to 4 leté, takže to stipendium pořád je potřeba si uvědomit, že není jediný příjem těch doktorandů. V čem ale my selháváme, ale to je opravdu na úrovni všech, to je velmi komplexní otázka, je míra dokončování doktorských studijních programů, úspěšného dokončování a to nejenom v tom zákonem placeném, za co dostáváme peníze, modu, to znamená 4+1, ale obecně. A tam ta míra nejen na naší univerzitě je strašně malá. Jsou to jenom... A jaké jsou důvody, víte to?
Důvody jsou opět komplexní, myslím si, že je to i nepříliš jako dobré nebo dobrá komunikace při výběru toho tématu, možná stanovováním určitých milníků v tom studiu, kontrola zpětná, možná i potřebujeme a Rada pro vnitřní hodnocení za emeritního rektora Beka přijala opatření, že je doporučeno mít jenom určitý počet třeba doktorandů na jednoho školitele, čili je tam i zapojení školitelů v tomto procesu, 5 doktorandů maximálně na jednoho školitele. Je to komplexní otázka a hlavně je potřeba si taky uvědomit, že doktorské studium je velmi individuální a tam opravdu musí být velmi úzká spolupráce mezi doktorandem a školitelem. Sám jsem školitelem doktorandů a vím, jaká to je práce, nejednoduchá, ale když se téma dobře zvolí a doktorand je motivovaný a školitel má dělat to, co má, tak je to práce radostná. Tak tím se dostáváme k závěru studia vlastně. Masarykova univerzita chce po plošné kontrole závěrečných prací zahájit řízení o odebrání titulu v 10 případech. Je to dobrý výsledek? Jestli myslíte jako to, ten počet ze všech těch zkontrolovaných, tak vlastně je to 10. Určitě z jistotou dobrý výsledek, to znamená, že se nejedná o žádný masový jev, že je to jev opravdu nahodilý. Masarykova univerzita již toto rozpracovala, tuto kontrolu zahájil emeritní rektor Beck, já v ní pokračuji. Byly sestaveny příslušné přeskumné komise, přesně podle litery zákona a předpokládám, že výsledky těchto nebo závěry těchto komisí budu mít k dispozici někdy v průběhu konce listopadu nebo prosince a následně o tom budeme informovat. Já bych jenom chtěl říci, že běží ta 150-denní zákonná lhůta, to znamená nejpozději do ledna, konce ledna roku 2020 musíme veřejnost seznámit s těmi výsledky. A můžete říct, jakých fakult se to týkalo? Je to záležitost celé univerzity? Nebo pokud se nemýlím, tak se to týkalo v těchto 10 případech 3 fakult. Fakulty pedagogické, fakulty právnické a v jednom případě fakulty ekonomicko-správní. Jaká opatření budete přijímat nebo už přijímáte pro to, aby se tomuto do budoucna zabránilo? Toto je strašně dobrá otázka, protože my nyní řešíme medicínsky z mého oboru řečeno akutní záležitost, to znamená vyřešení tohoto problému, to znamená podezření na plagiátorství v těchto 10 konkrétních případech. Jaká opatření z toho vyvodíme, jsou jasná. Je to důslednější kontrola přes Radu pro vnitřní hodnocení při schvalování a projednávání studijních programů. Je to komunikace s děkany, respektive potom garanty jednotlivých studijních programů o tom, jaké mají nastavené kontrolní mechanismy, aby k těmto jevům nedocházelo. Je možné, že k ním dochází i třeba z neznalosti, to znamená zavedení i daleko větší informovanosti. Třeba špatným citováním? Nebo? Přesně tak, akademické psaní a tady tyto kurzy a nebo přednášky na toto téma. A já bych jenom chtěl zdůraznit, že jsem rád, že je to záležitost, která na Masarykově univerzitě je velice okrajová. A ještě bych zdůraznil, Masarykova univerzita je první, která tohleto udělala takhle plošně a velmi otevřeně informuje o výsledcích. Mimochodem, dá se říct, že to je skutečně okrajová záležitost, nebo vlastně nejsme schopni určit ty plagiáty? Jestli v případě tady toho plošného testování, jakým způsobem, jaká metodika byla k odhalování těch prací? Tak ta metodika je to náš software, který vyvinula Masarykova univerzita, který je využívaný dalšími univerzitami TZS. A tento software byl, pokud se nemýlím, byl použit při tady tomto screeningovém nebo při tomto odhalování a nyní v těch 10 konkrétních případech zasednou přímo na těmi případy komise. Ten systém porovnává česky psané texty, které byly v minulosti napsané s těmi... Pokud se nemýlím, tak ano. Takže třeba opisování ze zahraniční literatury by tím pádem neodhalilo? Opisování ze zahraniční literatury podle mě jenom částečně, ale
Na to jsou ještě případné jiné systémy, ale pokud, já nejsem tedy odborníkem na odhalování plagiátu, to se přiznám, ale pokud se nemýlím, tak systém TZS má opravdu špičkovou úroveň a je široce přijímaný napříč naší Českou republikou, takže já v tomto ten problém nevidím. Já spíš vidím jinou věc, že je potřeba o tom problému zaprvé informovat, pokud nastane, dořešit ho a nastavit preventivní opatření, včetně opravdu informovanosti, protože nejsem vůbec přesvědčený o tom, že se v mnoha případech jedná vyloženě jenom čistě o vědomé plagiátorství. Opravdu ta informovanost je velice důležitá. V roce 2013 se rektor Mikuláš Bek dostal do sporu s prezidentem Milošem Zemanem, kdy rektor prezidentovi neumožnil přednášet na půdě Masarykovy univerzity a prezident jej poté odmítl pozvat na oslavy státního svátku na Hrad. Tak vy už máte pozvánku na oslavy 28. října? Dnes je 17. října, těsně popolední. 28. října je tedy za 11 dnů a žádnou pozvánku jsem doposud neobdržel. A očekáváte ji? To nevím. Kdybyste ji dostal, tak přijdete. Já to řeknu takto. Očekával bych ji jako rektor Masarykovy univerzity, která je zásadním způsobem spjata se svátkem české státnosti, to znamená 28. říjnem. Vy jste ten konflikt rektora Beka s Milošem Zemanem komentoval pro iDNES a označil jste ho za nešťastný z hlediska komunikace. Tak znamená to, že vy se do podobných sporů dostávat nebudete nebo nechcete? Tak já myslím, že každý se nechce dostávat do sporu komunikačního charakteru, takže zda se do nich nebudu opravdu dostávat, to nedokážu říci, ale s jistotou se budu snažit komunikovat tak, jak odpovídá mému postavení. A vy byste nechal Miloše Zemana přednášet na půdě univerzity, kdyby to bylo před volbami v tom roce 2013? Já bych tady řekl to obecné pravidlo, které na dlouhodobě na univerzitě máme nastavené, že opravdu v předvolebním boji univerzita, která je apolitická, ale současně společenská instituce, tyto přednášky nepodporuje, respektive nedovoluje. Takže v tomto já bych držel stejný trend. Karlova univerzita teď řešila spor o přijetí sponzorského daru od společnosti Home Credit. Přijal byste vy od společnosti Home Credit sponzorský dar? To je správná otázka, nebo respektive otázka, která má jasnou odpověď. Rozhodně bych nepřijal dar od společnosti, ať už jakékoliv, která by potom v té smlouvě si vyžadovala určitá plnění. Já jsem tu smlouvu tedy nečetl, já to vidím celé jenom v tisku, ale pro strategická partnerství si dovedu představit zaprvé jiný typ smluv a hlavně i jiné částky. To znamená, že, ale říkám, neznám ten úplně konkrétní případ, nečetl jsem tu smlouvu, znám to celé jenom z médií, ale jenom bych zdůraznil. Obecně je vyčítáno českým univerzitám, že málo získávají prostředky z komerčních nebo jiných externích subjektů, že jsou významně vázány a závislé na veřejném financování. To znamená financování ze soukromých subjektů, když se podíváme i do zahraničí, hovořili jsme zde o internacionalizaci, tvoří významně větší procento celkového rozpočtu univerzit. Tudíž já s jistotou budu podporovat uzavírání smluv s externími subjekty komerčního charakteru, pokud budou mít smysluplnou náplň, například vůči stipendiím studentů, výjezdu nebo podpoření některých určitých grantových projektů. Tam vždycky, když se vrátím k té první vaší otázce, je potřeba odhadnout a vidět, jaký je ten cíl nebo na co se dávají ty prostředky. Vaši tři předchůdci, Jiří Zlatuška, Petr Fiala, Mikuláš Bek, všichni nakonec skončili v politice. Plánujete také i do politiky? Ne. A jak se říká, never say, no tak takhle.
Z hlediska věčnosti nevíme, jestli tady budeme zítra. Ale teďka zpátky k vaší otázce. Neplánuji to, moje postavení je nyní na 4 roky rektora Masarykovy univerzity. Významně jsem obětoval tomu svou kariéru odbornou jako profesora neurologie. Myslím si, že i s celkem zajímavým mezinárodním rozměrem. A neplánuji to, pokud to nastane někdy v budoucnosti nějaká možnost, jakože zatím nebyla, a neplánuji to během svého rektorského úřadu s jistotou a ani to neplánuji po něm. Ale jak se říká v životě, never say never. Já vám děkuji za rozhovor pro Muni TV. Děkuji moc krát a všechny zdravím a ať se nám všem daří.